GTA Liberty City Stories, sedmá část. A já tady hned na začátek vyřídím jeden technický dotaz. Měl jsem dotaz, proč tam nemám ten ukazatel FPSek. Tak on tam je, tam je právě vpravo ten konzolistický. Pustím ten klasický, což je vlastně MSI Afterburner. Tak ten vidíte, že kecá, ten mi ukazuje 60 FPS, protože emulátor říká grafické kartě, že běží na 60 FPS. A G-Sync mi taky běží na 60 FPS. Ale ta samotná hra běží na 30 FPS, nebo přesněji 29,97 podle toho NTSC formátu nebo normy. Takže jakoby tenhle ten údaj nahoře vlastně nic moc už neříká. Maximálně je vidět to vytížení grafické karty, který je minimální, běží v podstatě na idle taktech, v VRAMku to taky moc nežere. Takže nemá smysl to tam mít. Důležitý je ten ukazatel přímo toho emulátoru. Takže to takhle nechám. To je jenom pro vysvětlení na začátek. A já se můžu vrhnout na nějakou první zase sračkovou misi jistě. Já jsem minule si rozdělal ty prodeje těch motorek a to teďka kašlu. Vrhnu se tam na to Dčko a uvidíme, co z toho bude. Zatím pro ně byly samý sračkový mise. Tak doufám, že to bude pokračovat. To byla ta volební kampaň skurvená. Takový ty... A toto nebylo tak hrozný. Jak jsem musel zničit tu helikoptéru, toho patriota a tu limuzínu. To bylo pro ten kostel, že jo, ale... Hele, bungee bungee. To by se hodilo nějaký rychlejší auto. Já se vezmu ten patriot, když už tady o něm mluvím. Dělej, berto, berto. A teďka budu mít hledanost, jasný. Ale nevadí. Vstupovat a jdeme rovnou na misi. Tak co to bude teď? Navnu zase ukládačku. No, it's best if they all have a major malfunction, if you catch my drift. A do prdele. Takže... Počkej. Musím potvrdit. Jasný. M4 se hodit bude, jeden plamenuje to teda zadáčo. Další si koupím. Chtěl jsem se nějaký, budu ještě sračku jí myslel. Ta minulá epizoda, tyhle ten konec. Nevím, jestli ty motorky musím udělat nebo nemusím. Kolik je tam levů. Jak říkám, nechám to nakonec týhle epizody. A uvidíme. Tak. To jsou granáty, jo. Ty konina, ty vole. Jak je zamířit?
Now don't be a moron. Je vole zase přepnout, zapálit. A zase typický respawnující se nemáčí, tyva, to je... Když neví, jak zvýšit obtížnost, tak prostě... Ty vole, děláš si prdel. No zase se respawnul, ty vole, jděte s tím do prdele, tohle fakt není jako... Hérový, ty vole, když prostě jdu nekonečně budou se tady respawnovat. Grand Bridge. Jo, já si dám save tady radši. Čekám nějakou sračku. Proč to nejde? Jo, blbý tlačítko. To je tady nejzávažnější problém, tyho, že člověk mačká blbý tlačítko. Jak se mě teplí, hele, jak se mě teplí, tyjo. Ty ty sebevražedný animáčí, to tady u GTAčku normálně tradice. Kolik jich tady po mně jde, ty vole? To je nějaký civil, nebo oni si naskakali dole? Do jiných aut. Život, tak nějaký život. Ne, z motorky to on bude střílet dopředu, ne? Jo. To je dobré. You lost, ty vidíte do prdele. Takže já ještě nesmím ani ztratit nějak. Vyjebená mise zase, ty vole. No, blbý tlačítko jebat, ty vole. To je prostě střílení, že mám na myši. To si prostě člověk nesplete, ty vole. Tady. Člověk chce zabrzdit. Místo toho vyskočí z auta. Protože nějaký kreten vymyslel, že prostě na tom horním trojúhelníčku je prostě vylezání z auta. Předem, abych tam dal brzdu, dát je to naproti tomu. No, ty vole, zase. Uva. Tohle vymyslel prostě nějaký úplný dementí to ovládání. Ono by to bylo úplně v pohodě, ty vole, jako hrát tohle na písičku. Mé Rockstar jsou fakt b***, ty vole, nebo ten Take-Two. Že zakázali nějaký ten port, který dělali nějaký fanoušci. Když to sami nejsou schopni překonvertovat, protože je to banda chudáků, ty vole. A uklidně se, uklidně se. Jedem.
No nejhorší, že já nemám 10 prstů, ne, ty vole. No sláva. No ty vole, na začátek takovéhle krávovina, hej, na Dčko sedu. Tam se mi to osvědčili, tam jsou prostě jenom mise úplně vhodně. Dám si teďka vestu. Hrvnu si přitom teda opravím auto a neopravím, já tam něco zaparkujeného mám už. Tak já si vezmu co mám v té garáži hlavně. Tam bude ten blbej Sentinel. Tak jdeme na další misi. Jistě stejně vyjebanou. Je tušit to, že v tomhle GTAčku bude takhle pojeben mise, tyjo, tak jsem se o tom možná asi vysral. A tak teď, když už to mám rozjetý, tak to vypínat nebudu. Ale chápu, proč to na PCčku nevyšlo. Možná by to lidi sralo hrát. Tak co má tenhle ten blb pro nás? Those Yardie boys are having a little trouble holding on to their newly acquired turf in Newport. Seems now the Sindacos want it back. Jo, uložit. Kdy byla ta MP5? Já vím, že se jen tak někde volala prostě, ale kde? Jo, kde jsou? Tamhle. A to je ta ulička s tím štítem tady. Ten si tady nechám, případně ho využiju při úhybném plánu. Protect, ty vole, ten nejhorší může být za misi vždycky. Protect. Protože NPCčka je vždycky jenom všechno pro to, abych cípnul. Silnější kalibr. Tyhle rychle tu vestu. Tyhle děte. A oni dělají hovno, normálně. To je fakt bomba. Teď by se mi hodil ten raketomet, ne, ale myslím, předtím jsem si prostě musel vzít pojebaný plamenomet, jo.
Dobré těsný. Hey, I ain't just some wimp. Here come the ambulance! Thanks, Mr. Cipriani. Oh, I want. Dobrý, to je konec mise. No, zbývá SQDčko. Ty si fakt děláš prdel. Takže já budu muset udělat to esko. Vezmu si zase vestu. Jestli tady bude. A Liberty News. Continues to be rocked by gang warfare as the power struggle between the Sindaco and Forelli Já už jsem si všiml, co se děje. Když se vystoupí, tak tyhle ty naskriptované zprávy to opakují furt dokola a dokola. Takže já jdu k Dčku. The city continues to be rocked by gang warfare. Do té doby to dokecá ta kráva. And Forelli mafia families continues unabated. Both have been reported to have lost ground recently to emerging gangs, keen to take advantage of this mafia feud. The FBI is laying the blame for current troubles. Hlavně nespadnout z motorky, jinak se to opakuje celý znova. Kdyby abych se nekoupil ty raketomety u toho chvíla. More later, only on LCN. Tak. Už hraje rádio, je to dobrý. Co on teda za ty zbraně? Jo, přesně, plamenomet, no, ten já nechci. Ten je úplně k hovnu. Je mi tady ty RPGčka. 9000, no to si můžu dovolit. Já bych si rád vzpomenul, kdy byla ta MP5, ty vole, ale... Nerad bych tady pak hledal půlku epizody tu MP5-ku. Nebo se to vyseru. Tak co pak bude chtít láv teď? But it's all part of the game, right? Right, so. The Forellis are gonna try and take me out, aren't they? Don't worry, I'm gonna be riding shotgun. Oh well, here goes everything. No to měl Windy. Už se fakt blbě měří. Tyhle ten necítlý jak kráva. Jak to ty kreténi konzolistický dělají, ty? Já to i malinko hnu a... To je na myši bych udělal šup šup, ty vole, to. To mi ho fakt vyndej, ty vole. Ty vole, musí člověk tak úplně malinko na tu páčku šáhnout. Ty vole, to je sračka. No. Hele, to má tady checkpoint. Když vypnu tu sniper rifle, dám si prostě MP. Tohle to. Protože sniperky je tady úplně na hovno. No, přesně, ty vole. Okay,
jebaný, ty vole. Prostě, to je udělaná mise tak, jako by to lidi přesvědčil, že mají mířit ručně na konzoli, kde se prostě ručně mířit nedá. Nebo dá, jako ono to, ten analogový háčkovač to jako umí, ale ta citlivost je příšerná. A je to Sony DualShock, kdybych to hrál na Xboxovém ovladači, neřeknu, třeba by to bylo nekompatibilní. A děláte si ze mě prdel. To mám zase nějakou teplouše, ty vole, prostě... Já jde to do prdele už, ty vole. Ano, jasně. Takže další mrtka, vole. A nebo dávám MP5-ku. Ta MP5-ku dej tu srčku. Sniperku bych to dělal 10 let, ne, ty vole. Tak a rychle pryč. Že bych tu hru vyjebal a jel tudy. No tak to mi úplně neklapne. Tak moment. Vystupovat. To je buzerant, hele, normálně on potřebuje prostě... No já když do toho auta nastoupím. No. Tak furt to bude lepší než to, že jo. Aspoň po mě už nestřílí, že jo. Ale... Bedy bych zničil ten pick-up, tak to určitě vybouchne a zničí to tu limošku. To je úplně jasný. To je neuvěřitelný. Ono teď už se to nemá jak snad posrat, ne? Hele, řeknu to takhle, no. Jo, on tam má turbo nějaký, jsem úplně zapomněl. Tady jsou ty mise prostě dělen tak, že to je naskriptovaný, aby prostě to člověk musel opakovat, aby nedávali smysl. Jasně, mě to vecpe sniperku, i když ji nepotřebuju. No jasně, zase už to hoří. Já už jsem fakt nasranej, ty vole. Takže žádná sniperka. Kousek. Okay, we're good to go. Asi udělám safe tady. Ať neopakuju furt to přestřelku, ne že bych jako nedokázal ustřílet, ale nebaví mi to. Já se ho tady zkusím zbavit, hele toho. Kota. Tady nějaký jump, třeba. Dobrý. Jede za mnou, nejde. Dobrý. Tak teďka nějak to tady ovcat. Aha. To je ale banda buzerantů. No ono se to ještě zasekne, ty vole. Ty vyjebaný rockstar. Píčo, ale už jsem fakt nasranej, ty vole. No tohle ale fakt není normální, ty vole. Tak tohle bude nám tam vyhodit z auta. To je jediné, co mi ještě také napadá. A jestli to teďka spavne dalšího, ty vole, tak jako na to GTAčko už seru, vole. To už by bylo super mrtka, vole, Union. To rádio si strčte taky do prdele. A jak ne, hele, nezničit, teď už bych si na to mohl sám, jako. Hele, dobrý, ale nikoho jiného už to nespavlo za mě.
Aspoň že tak, prostě jeden naskriptovaný pickup. Jo, chce to jinou taktiku, nějaký normálnější mindset. Mám se vzít znova tady, když už to jsem. Jako co mám dělat, tyjo, tam je akorát to S-ko, že jo? A to S-ko jsou ty motorky a ty já chci udělat maximálně na konci epizody. Kurva. Tak co, takže zase další sračková mise. Belodván. Tohle GTAčko se mělo jmenovat Liberty City Shit, ty vole, nebo nějaký Shit Missions. Tohle jsou fakt stories v bohoumě. Když si vzpomenu prostě, že mi ještě furt čekají ty debilní motorky. Fakt, tyjo, to jsem se měl kouknout na nějaký let's play, ty vole, nehrát to sám. Čekej. Jo, take the package, jasný. Jo, takhle budu jako kotečka tady. Sledovat dodávku, no, dobrý. Tak já si budu vždycky každou checkpointu ukládat. Počkej, to nebylo možná moudrý, asi on to tam už předává. Zastavil jsem ho. Nezastavil. Jeban, ale už jen co dělat, dobrý. Jasný, Harry, Harry, vole, jděte do prdele. Nebudu opakovat celou misi znovu, jenom kvůli tomu, že jsem nevěděl, co se bude dít. Každopádně už to vidím, co se děje, tady vleze do auta ten debil. Zamířit, odpálit mu prdel. Sebrat balíčky. Tady jde o to, jestli ty balíčky mohu sbírat. Jako jestli je musím sbírat hned, nebo to počká, ale radši je budu sbírat hned. Je ta dodávka skurvená. Kolik jich bude? To bude zase nějakých 50 čip, ne dobrý, 3. O, tak to dopadlo dobře. Ale blbý, už tam jenom to S-ko. To si děláte prdel, ne? Já teďka budu muset jako... To není normální tohle. Takže já budu předvádět motorky, nesmím ji nabourat.
Ne, u té jedné to nevadilo, to vadilo u toho skuteru, ne? Co se dá dělat, no já jdu na ty skurvené motorky. To je taková mise, ale proč tohle je mise, jako ty vole, prostě nějakých x úrovní prodejů tady dělat. Proč ty vole? To je mafiánská mise, jak si mě. Počkej. Nechceš mi říct, že tohle, na co teďka koukám, není ono a esko je tohle. No ale vyjebaný čurácí. Já ty motorky pak asi udělám stejně na konci epizody pro tu zábavu. Ale tohle bude teda ta správná mise. Boat, no jasně, toto ještě nebylo lodě. To mi jako zmizelo to auto, co jsem tady měl. A jakože jsem si naprosto jistý, že jsem něčím přijel pěšky, už jsem určitě nešel. Jasně, 21 FPS. Nejvtipnější a nejsmutnější na tom je, že ty konzole na těch FPSkách zůstaly do dneška. Že na PlayStationu 2 se hrály hry na 30 FPS. OK, ale dneska, když si koupíte PS5, tak tam taky máte prostě hry na 30 FPS. V těch lepších detailech. Ono už i na konzole, když přišlo nastavování detailů. Ale já mám takový pocit, že tady byla ne, ta MP5, ale nejsem si jistý. Já vím, že to byl nějaký takový přístav někde, ale úplně nevím kde. Na těch 30 FPS to je prostě nějaký konzolistický. Teďka to budu muset sejmout teda z lodi, jako jo. Tak, OK. A teď taková technicky. Jak mám střílet? Do strany. Takhle. Jasně. WTF, já myslím, že zničili mě, už jsem chtěl mačkat load. Co se stalo? Jo, tady je ta MP5 v tomhletom doku. Cipriani, it's me, McCaffrey. I've got some news that Salvatore might appreciate. Takže pamatovat si to, jo, tohleto, takovýhle... Céčko, jakoby. Tak mi to asi vzalo tu pistol, ne? Ta MP5 je z nich nejúčinnější. Dobrý, máme tam Merko. Teda tohleto mi se to byl nějaký hodně velký lak, ne? Prostě. Já jsem si fakt myslel, že mě zničili.
Ale ona to byla jeho loď. A to jsem do ní vystřelil jenom pár kule. Počkej, kam to jedu, když vlastně Airco je vždycky tady. No, už mi z toho hrabe. Themselves, tooling up for trouble. They're moving the guns to Fort Staunton in trucks. It's been a gas. Likewise. Jasně, ty vole, to už asi po desátý je taková podobná mise. Znič něco, než to dorazí na nějaký místo. Čiže on ty raketomety. A kde jsou? Jako, co mi nejvíc na tomhle typu misí série je to, že mi to neukáže, kde je ta destination, jak máme vidět, kam to jede. Kde je briefing? Fort Station in truck. A kde, co je Fort Staunton? Proč to tam není označen na mapě? Jak mám vidět, co je Fort Staunton? To je stejně jako prvé ty helikoptéra, ne? Jak jsem měl vědět poprvé, že to letí na tamtu budovu, když jí to neoznačilo. To byla mise udělána schválně tak, že to poprvé člověk musí posrat, aby zjistil, kde je ta destinace. A s tímhle je to fakt ale neuvěřitelně otravný. Přece když jako umím hrát GTAčka, ne, tak tyhle, nechci tu misi opakovat stokrát, jenom kvůli tomu, že mi hra neřekne, co vlastně po mně chce. Kde je nějaký Ford z toho, ty vole. Kam jedou ty traky? Do prdele, vole, nebo do píči? Dobrý, asi pojedou tudy, ty si typuju. Dobrý. To je RPGčko Fordovi normálně tady v téhle hře. Ještě, že ta hra je docela štědrá na ty prachy. Tak, kde jde ten další odsaz? Ten jde samozřejmě jinudy. Kde to je? Děláš si prdel? To mi zase navedlo někam úplně do... Je tohle nejvýbenější ze všech GTAček, ale to myslím si, že Vice City Stories už tohle nemají šanci překonat, protože si myslím, že si je lidi za tohle GTAčko zjebali, tak už pak Vice City Stories udělali normálně. Předpokládám, že jsem jediný, komu tohle GTAčko muselo přijít úplně dementní. Tady jim nadjedu. Tak. Tak, pojďte jí bůzny. Tak, to byla zase taková mise úplně vohovně. A já si jedu pro další raketomety. To je asi tady nejlepší weapon. Po cestě si tady vezmu zase vestu. Ale bez prdele teďka na té mapě není nikdo. Kdo mi teďka zadá nějaký úkol zase? Jako jasný, další zastávka je Cassidy. Jo, je tam ten balíček ještě. Tak, nejdřív nakoupit.
Jasně, jeden bude stačit, kdyby mi to zase nahoru donutilo. Čekaj, tadyhle tu MP4 jsem chtěl. To je první GTAčko, kde nakupuju famunition, no, ten z toho důvodu. Že stejně v těch GTAčkách nevím co s prachama, tady vůbec nevím ty lokace těch zbraní na té mapě pořádně. Uložit. Hele, velpo mi volá. Tony, it's Donald. I have a rather pressing matter that requires your particular skills. Please call me at my office as soon as you can. Dobrý. Takže si to uložím teď. Bych spadnul, tak. Tak ono tady se asi nezabdu, že jo. Další týpek. Hey, tough guy. It's McCaffrey. The feds have caught up with your boss, Salvatore, and they're real pissed. He's gonna take the heat for every crime in this city. So we never met. Understood? Dobrý, takže ten už mi asi mi se zadávat nebude. Takže musím na to debilní Dčko zase. Co se dá dělat? Dnešní epizoda by se mohla jmenovat D jako Dacani. No, spíš dementi. Missing every day, not to mention judges, witnesses, jurors. I hope you see it that way. One of my men has been following the guy with the evidence. He'll meet you under the overpass in Newport. Kurva, zase čekám nějakou sračku. Jako pro toho Donalda ještě nebylo nic normálního. Já jsem zjistil, že tyhle ty technařský hovno mají jenom obyčejný copyright, takže to aspoň nespamujeme jelovku. Jinak ty písničky, to jsem koukal, jsou blokovaný jenom v Rusku, tak v pohodě. Čekej, co to po mně chce? Jenom mít, dobrý. Tony, the evidence is in that van up ahead. You have to fight your way in, get the van back to DL. Good luck. Jo, takže prostě do auta si člověk jenom vleze, aby měl nějaký kontakt. To dodávko bude jít dole. A těch 25 FPS, co jo, jasně, protože jsou tady animáči, takže Emotion Engine se z toho zase může posrat. Ta MP5 brutální. Tam je obrovský skok, že to SMGčko, mini SMGčko, Uzina mají skoro stejnou účinnost. Ale pak když člověk získá MP5, tak to je docela jako fakt brutální masakr. No tady bude prostě jaký přístav plný hoven. Krávo. To je teda ale hodně ostrý. No a ještě, že tady ten save. Takže vyšší kalibr to chce. Ale jak se to cuká, ne? Prostě kvůli tomu AIčku.
Ta konzola to vůbec nedávala v té době. Ona tady někde ve stáji zdraví, tak to je v pohodě. Trošku taktiky. Tak, jsem to chtěl. To jsou bubny. Kde je ta Vesta? Ona tady taky někde Vesta, ne? Já mě točí za to, že to je na tý pozici, kde to zdrví, že je ta Vesta, tak ta Vesta je kousek dál asi. Tam je další kokot. Dáme radši quick save. Člověk nikdy neví. Tady někde byla ta Vesta. Míř dolů. Kurva. Se to radši uložím. Takže. A je další zdraví. A tady byla i ta Vesta někde, jo, tadyhle, hele. Tak. Tady si dáme quick save. Zadem nemůžu. Kurva. Děláte si prdel. Jasně. Tohle není normální GTAčko. Ale zase, prostě člověk si vezme nějaký auto a hned musí sledovat nějaká naskriptovaná dodávka nebo pick-up. Jako soutěž o nejvýjebanější GTAčko vyhrává jednoznačně Liberty City Stories. Pory v tom, že pak je obrovská propast. A pak už jsou všechny GTAčka vlastně úplně luxusní hry. Vůbec bych nerozlišoval, jestli je třeba GTA 3 lepší, horší než Vice City, San Andreas a podobně. Ty už jsou si úplně na stejno, protože když se to zprůměruje, co je tohle za sračku a co jsou ty ostatní záč, tak to je naprosto irrelevantní. Jo, jasně, zaparkuješ ještě do garáže,
Leon. Took care of that mess for you. Everything should be cool now. Really? You got no more links to organized crime. You're whiter than white. You could be the Pope. The Pope. Watch this. Although no links can be proved between Donald Love and Liberty City's organized crime, it seems his friendship with mobsters, including Tony Cipriani, have counted heavily against him in voters' eyes. The past few hours have seen his popularity plummet. He is deemed, it seems, unfit for office. Unfit? Because of you. Yeah, and it's all your fault. My fault? Oh, yeah. My fault. I can't believe the sacrifices I've made for this town. And do you know what my weakness has been the entire time? Humility. And now I'm ruined. Bankrupt. $20 million in the hole. Gone. Bankrupt. Done. Arrivederci. Bankrupt! Hele, a já to vidím nakonec týhletý úplně pitomý epizody. A dám si ještě předtím ty motorky. Tony? Watch out! Sal, is that you? Hey, shut up! Speaking of my lawyer here! Tony, I mean Lionel. Listen, they got me. Can you believe it? I'm up Schitt's Creek without a paddle. Now get your ass over here, there's stuff I need you to take care of. Lionel? No, Esko si dáme až v příští epizodě. Teď si po cestě vezmu vestu, zdraví. A jdu si dělat motorky a já to udělám tak. Že tam stříhnu asi ten povedený pokus. Jestli je vůbec udělám, jestli ne, tak to, tak to bude prostě konec epizody. Ale Infernus. Další Infernus. Company car, no vidíš, tak to nemusíš to... řešit. Ty to odečteš je fík z daní a koupí nový auto. Děláte si prděl, on když se skočí do menu, tak to samozřejmě vystornuje tu, jo. Kurva. Hele, koukám, že Esko už je na dalším ostrově. Super. Liberty News. They'll be much celebrating tonight as the industrial action that brought Liberty City to a standstill has finally come to a close. Normal service has been resumed on all subway and ferry routes. Even the elevator bridge linking Staunton Island to Shoreside Vale has reopened for business. Militant strikers have finally dropped their placards and taken up their usual posts of employment after the freshly inaugurated Mayor O'Donovan made them his promise at a local rally. As your mayor, I can guarantee there will always be a ferry service in Liberty City. But some may find his promise has a somewhat hollow ring as work on the new Porter Road Tunnel continues unabated. No, dobrá, skončila stávka. Ukecejte. Sláva. Tak jo, pokud vás nebaví koukat na to, jak se vozí nějaký debilní motorky, tak se uvidíme u příští epizody. A jak říkám, já jsem stříhnu až ten povedený konec. A kdyby to tady končilo, tak se mi to nepovedlo. Možná jsem rozsekal i ten DualShock. Tak jo, motorky, pokus číslo 1. Teda jsme v téhle epizodě. Absolutně netuším, kolik levů se musí udělat. Ale uvidíme. Je to nakonec epizody, tak si tady pohraju s motorkama jak dement. Love will give you legs.
and give your wallet wings. Featuring the only live on-stage performance of a whale. Jo, mě za každý prodej jsou nějaký prachy. Já doufám, že to není jenom taková aktivita nekonečná. Počkej. Pomalu. Já úplně zapomínám, co se sektorem musí dělat. A to tam můžu hodit plný knedlík. Už je to prodaný, tak jej to jedno. Terénní motorka, no a tak dáme klidně terénní. No nastup ty vole. A vstup štětko. Doufám, že tohle zaujme až moc. Takovýhle držkopáry hned tak nezažiješ. Co teda jsem musí dělat s tou, touhletou? Sidewalks, jasně. Prostě jezdí po chodnících, no tak. To není těžký, že když tady je takový dlouhý chodník. Otočku. Zpátky do bike shopu. Tak to je nejlepší asi ten skutřík a to sportovní. To je nejrychlejší. Tak motorka je prodaná, můžu zpátky na silnici. No to je hudba na motorku. Tak doufám, že tě to zaujalo. Nemáme času na zbyt. Jasně, zase máme malý skutřík. Nastup. Ten nikam nedojedeme, ale dostačím tady taky kolečko kolem té prodejny a už to má prodejný, ne? Tak, co si dáme dál? No jasně, sportovní. Tak to tam střídá ty písničky, to bude copyrighting ty vole na jedné epizodě. To ještě kdybych v té mlze něco bylo vidět tady.
jsem mohl stlumit ty rádia, ty jo, dát tam nějakou custom music si tady od toho, ale to mi napadlo. Tak dáme se skutřík. Typuji, že 12 úrovní by mělo být, ne? Tak nějak. Rychle, jasný. Umí to i skákat, hele. Kurva, to se mu nelíbí. No, kdyby já tu silnici tam bylo vidět, tam je taková tma. A rozmazám textury, že tam vůbec není poznat, kde je silnice. Ono, pokud se vám zdá, že ta hra vypadá hnusně někdy, tak to není tím YouTubem, to je opravdu to, tím, že to tak hnusně vypadá. Byť to YouTube ještě to dokáže zprasit pořádně, tak... Tak jako největší zásluhu na tom, jak to vypadá, má fakt ta samotná hra. Vidím zásadní problém ty emulaci, nebo toho emulátoru. Jak to FPS klesne pod těch 30, tak to vlastně ztratí synchronizaci, protože na monitor mi jde 60 FPS, že jo, ale... A 25 FPS už synchronizovaných není, ale začne to být taky nepříjemný. Jinými slovy, každý propad FPS je prostě poznat. Jakože i těch 30 FPS je bída, ale jak to klesne i na těch 27, už tak to poznáte, je to hnus. Má to nějaký konec tohle nebo ne? Tady vůbec žádná textura není jako hele, asi nedělám prdě, tam je prostě jednobarevná plocha. No hele, 12 úrovní. Ty vole, ten je konečný. A tak tady jezdili a jezdili a jezdili. A pokud nevypadla elektřina, tak asi jezdí od dnes. Hle? To už zmizela. Že bych je fakt musel prodat všechny takhle. Dobrý, tak to není problém. Už aspoň chápu, o co go. Takže budu jezdit na těch ostatních.
to that Italian tap. It's all over emotional nair day, if you'll pardon mon français. What about some fugues, huh? Now that's real music. Music for a communal shower after a long... Hey, thanks, Morgan. Why don't you just fugue off? You have it in the head, but not in the arm. Not in the balls. Probably never... Tady vidět úplně hovno, pěkně. Why don't you just go sit on the Liberty Tree? Your column, it's a terror. You are like a man with the wrong... We have a deal. I've got both kinds. Let's play a little music. Já je prodám všechny, prostě to je... A teď stačí, abych jel jenom rychle, jo. Dáme otočku. Já ji nesmím zničit, tu motorku vlastně. Tak znova pidi skúter. Dáte si ze mě prdel. NPCčka, dělej bordel, odnesu to málem já. Ona ta kráva tam zůstala. Nebo to je kretén, já ani nevím. No tak jsme skončili. Mrdám tuhle misi, ty vole. Příště se uvidíme u normálních misí.